zápasu od té 20. hodiny byl, řekněme, na stadionu klid. Jeden z fanoušků se teď podíval také do vysílání České televize. Abych dokončil tu myšlenku, byl na stadionu klid. V téhleté chvíli je všechno připraveno k tomu, aby fanoušci opustili nejenom přímý přenos České televize, ale aby opustili také Prahu. Policie má samozřejmě přijatá opatření, která by měla zamezit jakýmkoliv dalším incidentům, ať už tady v prostoru stadionu, ať už v Praze, anebo při té cestě na hranice. O těch ještě předpokládám budeme hovořit. No, Luboši, máš tam veselo, zkusíme ještě jednu otázku. Kdy odjedou fanoušci ze země a jak je zajištěna bezpečnost při jejich přesunu na hranice? Včera rabovali při cestě sem benzinové pumpy na jihu Moravy. Tak já se přiznám, že v té atmosféře, která tady vznikla během našeho živého vstupu, jsem tu otázku přesně neslyšel, ale předpokládám, že bude diváky České televize zajímat především cesta srbských fanoušků domů. Takže pojďme se blíže seznámit s informacemi od policie. Především to klíčové sdělení je to, že většina benzinových čerpacích stanic by měla být v době odjezdu fanoušků minimálně přes území České republiky zavřena. Z toho důvodu, aby fanoušci srbské Crvené zvezdy Belgrad nemohli případně opakovat to, co se jim v uvozovkách podařilo v těch včerejších večerních hodinách, případně také dnes, aby nedošlo k rabování, aby nedošlo k případnému žádnému útoku na pracovníky benzinových stanic nebo také k případným krádežím. Teď pravděpodobně nemáte možnost vidět, alespoň ne v té kvalitě, kterou jste viděli před malou chvíli, protože fanouškům se podařilo zhasnout naše světlo. Nicméně to poslední sdělení je, že nedošlo na stadionu už k žádným větším výdržnostem ani násilnostem. Ode mě všechno. Luboš Rosý, reportér České televize, velmi odvážný vstup. Děkuji za informace i za odvahu.